Ahoj děti, dnes se pustíme do strany nadepsané L prázdný čtverec a začneme prvním cvičením. Prosím, přečtěte mi zadání. Chvíli jsem počkal a slyšel jsem. Čti nebo také přečti řádek, je správně. No, abychom mohli číst řádek, tak si buď... Připravte záložku a nebo bílou pastelku. Záleží na vás. Výborně, tak jste si vybrali a jdeme se pustit do společného čtení řádku. Čili odleva začínáme. Prosím. L A M A L L, M, A, L. Děkuji. Rozlišovali jste dlouhé a, a a Krátké, výborně. Tak teď jste to přečetli se mnou, tak nyní prosím samostatně. Červeně budu ukazovat a vyčtěte. Dáme se do práce, čtěte řády. Děkuji, ještě jednou to po vás zopakuji. L a m a l, l, m a l. Tak výborně, no a procvičíme na interaktivním cvičení. Čtěte rychleji, než já to řeknu.

Výborně, děkuji. Takže jste si procvičili ještě takové rychločtení ubíhajícím textem. No a co nyní? Nyní prosím se pochlubte někomu, jak umíte přečíst tento řádek.